Ahoj, zdravím a vítám vás u svého 17. let's play ze hry Zaklínač. V minulém díle jsme si tady procházeli, co jsme to procházeli, snažili jsme se dostat dál v kostkách a udělali jsme pár questů, jenom málo se jich nám povedlo udělat a povídali jsme si s Beraninou, která je tam vlastně za rohem a řekl nám, že musíme do bažin. Takže jsme říkali, že v dnešním díle budeme do bažin, budeme tam zabíjet a budeme tam zjišťovat, myslím, že něco o... jak se zase jmenuje? O tom zaklínači druhým Beranina. Berengar. Berengar? Je to on? Že jo, má pravdu, určitě jo. Takže o Berengarovi a prostě jdeme teďka do baží. Takže tam jsme ještě nebyli spolu, tak se tam jdeme podívat. Budeme zabíjet. A myslím si, že bychom mohli udělat ještě jednu věc. Takovou malou. Proč mě to tam vede pořád do té krčmy? Proč mě to vede do krčmy? Ukažte mi questy a řekněte mi nemapu! Nemapu! Deník, tak. A tady úkoly a hledaný. Měl bych si pro něj... Vysedává v krčmě u chlupatého medvěda. Hledala jsem jako v té krčmě, asi jsem ho nenašla, nebo já nevím. A nebo to je ten trpezlík, se kterým chci hrát ty kostky, anebo že s ním hrát, protože prostě se mnou hrát nechce. A já mu useknu ty fousy, jestli se mu ještě nebude chtít hrát, jako jsem to měla v plánu minulý díl. A teďka nevadí, tady jdeme dělat tenhle ten quest, sledovat. A musíme se poptat, sakra, proč je to zase dala ta mapa? Já vám to chci přečíst. Musíme se poptat obyvatel Bahen, zda neví něco o Berengarovi. Berengar, je to Berengar, měla jsem pravdu. Beranina, ale taky někdo je, že jo, že to je někdo je, já vím, že to určitě někdo je. Tak si zajdi k doktorovi. No, to by mohlo. Tak se mějte, paní a babičko, co jste tam byla. Já jdu totiž do bažin a jdu tam zabíjet, chci někdo se mnou. Někdo se nehlásí, tak já klidně půjdu sama, mě to nevadí. Jen doufám, že budu moc, protože už bude večer a ten převoz tam je nějakou... Že jo, viď? To je tím, že prší, víš? Že když naprší, tak to je voda. A na zemi jak je hlína, tak když se spojí voda a hlína dohromady, tak vznikne bláto, víš, chlapečku. No tak je to prostě, to se nedá nic dělat, že když prší, tak je bláto. Musela jsem to vysvětlit, on byl moc malý na to, aby to chápal sám. To přece pochopíte, ne že mu to vysvětlím. Doufám teda, že ten týpek tam bude, protože je tam... Víš co, za to ti ukradnu sud, za to, že říká, že nevypadám... Co to zrovna vzít nechci, to nechci vzít. Jo, radši se běž schovat, ty kupče jeden. Já si jdu sem. Já jsem to pořád nedořekla, že? Chtěla jsem říct, že ten převozník je tu jen vždycky určitou dobu. A v noci tu třeba není. Sud. Je, děkuji za zlato. Jaký blbec si nechává zlato v sudech? Dopravní služby za nejlepší ceny. Beru, jedem. Převez mě na druhou stranu. Nemusí se ptat, když ti říkám, že nemáš převést, proč se mě ptáš, jestli jsi si to už rozmyslela. Připravený. No jasně. Ježíš, kolikrát ještě mám říct, že už chci je. Jedem, pane, jedem. Rychlejc. Rychlejc. Nejde vám to rychlejc, nemůžete s tím trochu pohnout. Asi ne. Nechám ho bejt. Tyjo, to ale prší. Doufám, že to nebude pršet celou dobu, já nechci zmoknout. Bůh ví, jak by vypadal, tyjo. Kdyby byl celý zmuklý. To vlastně nemůžu zjistit, že? Protože on vypadá pořád stejně, když běhá po dešti nebo plave ve vodě. To je divný, jak to, že sakra z něho nekapé voda, když vyleze z vody? Jak to, sakra zaklínači? Ty umíš kouzla? Umíš kouzla? Hm? Že z tebe nekapé voda, co? Jo, počkat, on se mnou asi teďka mluvit nebude, když se mi načítá hra. Šup, načítej se rychlejc. No, už to bude načtený, už to bude, a teď. Tak ne, 3, 2, 1, teď. Jo, trefila jsem to. Zaklínači, povídej, proč pořád nejsi zmoklý, i když strašně prší, nebo lezeš loužema, nebo kanálama a takhle, jak to, že nikdy nejsi? Umíš kouzla? Kouká divně. Asi to chce utajit. Tak se už ptát nebudu.
Je tam nějaký příšerák? To budou topivci, ale. To pytle. Víte co? Já se bojím, že... Utopenci a voda v botách. Nic víc tady nenajdu. Prosím tě, neříkej, že... neříkej, že ti to vadí voda v botách, kouky, jak máš obrovský holinky, prosím tě. Jo, radši si nestěžuj, tedy si promluv s panem. Co jsi zač? A co jsi ty? Jsem zaklínač. Zaklínač? Vida, myslel jsem si, že vás starý Leo Bonhart vyřešil všechny. Co? Bonhart. Neslyšel jsem o něm. Už ani neuslyšíš, dávno žere hlínu. Aha. Narazil na lepšího, než byl sám. Hehe, dobře mu tak. V naší branži se to stává. Ve vaší branži. Lovím lidi, na které je vypsaná odměna. Co tě ke mně přivádí? Ten pes, ten mě jsem přivedl. Ten, co stojí tam za tebou a domů vidět hlava. Oznámení. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Jakému? No konečně. Máš ty kůže? Nemám. Vrátím se, až seženu ty kůže. Jaký kůže? Sakra, já jsem zmatená. Proč se na to ptám, když já sama nevím. Co byl zač ten Bonhart? Co byl zač ten? A neopakuj. Starý Leo byl legenda. Jo? Viděl jsem ho při práci. Víš, zaklínači, svým způsobem jste si byli podobní. Zabíjel bez jakýchkoliv emocí, jako bys ty zabil, řekněme, chudáka utopence. Aha. Ze všech nejlepší. Vysoký, hubený a ty oči. Jediný pohled těch prázdných rybích očí dokázal člověka zlomit. Rybích? Čaroděj? Ne. Po fyzické stránce to byl normální člověk. Zabil pár zaklínačů, takových těch, co obírali vesničany o poslední groš. Kouzelné triky a zaklínačské reflexy proti němu nebyly nic platné. Aha. Ale jestli nežije, jak se říkal, padla zřejmě kosa na kámen. Počkej, a co ty rybí oči? Dávej na sebe pozor, zaklínači. Jaký rybí oči? Proč mi to nevysvětlili? Jak to, že má sakra člověk rybí oči? Čau, ne. Když mi to nechceš říct. Dojdu ti pro ty kůže a zjistím, co vlastně za kůže má sbírat. Ahoj, dětku. Moc se tak jmenuje. Hej, synku. Čau. Nejsem tvůj syn, dětku. Uhodl jsi mi jméno. Všichni mi tu říkají dětku. No jo, jsi dětek. Říkají Geralt. Nebo ty prašivý proměněnče. Lidi vadí. A nebo mutante. Mně prašivý nepřipadáš, bez urážky. Neurazil jsem se. A co se prašiviny týče, ještě jedna, dvě cesty přes blata a bez tak nějakou chytím. Fakt? No jo, hele, hledám práci, nemáš něco, dětku? Hledám práci. Já mu nerada říkám, dětek. Jak tak koukám na ten meč, je mi jasný, jakou práci hledáš. Možná mám dva meče. Do kaple. Tak jo. Sám už mám problémy udržet ty potvory v bezpečné vzdálenosti. Tak jo, počkat. Sice jsem měl na mysli spíš placenou práci, ale doprovodím tě. Tak pojď, pane dědečku. Já mu nechci říkat dědku, já ti budu říkat dědečku, můžu? Dědečku, pojď pejsku taky, jestli chceš. Dědečku! Slyšíš? Dědečku! On je hluchej. On je hluchej, pojď, sakra. Dědku, pojď. A utopenec! Já nechci utopence, já chci topivce. Pojď rychle, uteče mi. Hele, nestěžuj si, jo. Cihlářská vesnička. Je to cihlářská vesnička. Dětku, jdeš ještě za mnou? Počkat. Mě ten quest vede jinam, než chci. Vydržte. Omlouvám se, byla tady za mnou maminka. Donesla mi svíčku, aby mi krásně voněl pokojík. Ne, teďka ten quest, mě to vede totiž jinam, než kam chci jít. Já chci nejdřív vyprovodit toho dědečka. Do kaple, a já nevím, kde to je. Tady to není. Ne, to není ono. Kde to je? Bering, do svatě, jo, to je ono. Dobrý. Tak jo, pane, dědečku teda. Jdeme, pojďte. Brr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 r
Jdete za mnou, dědečku? Dědečku, sakra, pohněte tu vaší línou zadnicí. Za chvíli tam budeme, víte? Ještě tady doleva, ještě víc doleva, tady je utopenec, jak si nevšímejte. Kdyby vám něco dělali, tak je zabiju. Tamhle je něco ošklivýho. Koukejte, tam je vzadu. Ne, tamhle. Fuj. Tak počkat, na ně. Stříbrný meč. Proč si vytahuješ zase? Sekej. Tak. Správně, jen tak dál. Do nich.
Dětku, prosím tě, neskládej se pod tím stromem, nevidí tě, oni jdou stejně po mně. Jo, jsi spokojený? Je spokojený. Jdem dál, už se neschovávej, oni už jsou mrtví. Ježíš. Na. Silný styl, tebe nemám ráda. Skupinovej, ne skupinovej, rychlej styl. Umřeš, dřív než mě počkej, oni bouchaj, že jo? Utíkejte, bouchne! On nebouch! Jo, tak ještě utopence, tak pojď utopenče, pojď. Proč říkáš už dost? Co pak nechceš, abych tě ochránila? Tak neříkej už dost. Bouchnu nebo ne? Já myslím, že má bouchat. Tak asi nebouchnu, nedá se nic dělat. Utopenče, ježišmarja, kolik vás to je, mě to nebaví, ale zabijet, sakra, vás je tady jak much. Jak much normálně, jak mravenců, nebo jak potkanů, nebo čeho je ještě hodně, všeho je hodně. Prostě vás tu je hodně, tečka. Já chci topit v celé utopence. Umřeš. Propíchnu tě, přesekám tě, rozsekám tě. A je mrtvej. Ha. Další utopenec. Pojď. Dětku, dej pořád za mnou. Tak. Dětku? Jo, je tu. Dobrý. Ještě, ježišmarja. Nebojte, já vás všechny rozsekám, na každého se dostane řada, nemusíte se spát před sebe. No a vidíš, i na tebe se dostala řada. Neříkej už dost, nebo ti tak jednou seknu. Neříkej to už dost. Ježíš tohle ne. Já tě tak strašně nemám ráda. Nelíbíš se mi, víš je tam? Jsi takový divný. Ježíš tamhle další. Fajn skupinový styl na tebe. Nesekejte do mě, nebo já seknu taky do vás. Dobrý? Je mrtvej, radši jdu dál, kdyby to fakt... Jo, bouchá to. Všimla jsem si teďka to, fakt bouchaj. Jsi škaredý, víš o tom? A máš divný drapy, taky prostě špičatý a velký. A jeden drap jenom máš. A pryš. Netrefilo mě to, ha, příště budeš muset být rychlejší. Oni z nich nejsou ostatky. Jo, jsou. Ha. Tak jo, dětku. Ježíš, tam je další, pojedem pryč, mě to nebaví tady zabíjet, to bych tady zabíjela, já nevím, 100 let. Pojď, dětku, pojď. Jdeš? Já nevím, jestli jde, jenže mě se nechce otáčet, protože by mě dohonili. Já ho ztratila. Dětku! Jo, tamhle. Dětku, pojď, pro boha, nebuď tam schovaný, když oni jdou stejně po mně. Já nevím, čeho se bojíš, pro boha. No, spokojený, a teď už pojď. Na pejska to neplatí, ten za mnou může chodit, jak chce. Mimochodem, tamhle vyrostly. Kytky! Au! Pejsek je mrtvej? On je mrtvej, anebo ho uspali. Pejsku! Děkuji za přísádlo. Chudinko! Ne, co jsem to udělal? Chudinko malá! Počkej, já tě pomstím! Počkej. Inventář. Můžeš si to vzít nějak do ruky? Jo, počkej, tady si to můžeš vzít do ruky. Vememe si pochodeň a jdeme na ně, upalíme je! Upalíme je! Upalí! Ale palí, no tak. Teď ona nikdo nemá životy, palí pro boha, když umřeš. Ty seš ale hloupej zaklínač. Fakt, nemám tě ráda tady za to. Hlavně, že máš obrovský ten. Skin za sebou. Nebojte, tu kytku zabiju. Ale já si doplním životy. Tam je Topivec! Ty potřebuju. To je stopivce? Jo, to potřebuju. Počkej, já musíme toho dětka. Dětku, už jsme tady na místě. Tak co na to říkáš, byla jsem dobrá? Děkuju ti, synku. Jo, nemáš za co. Tvůj syn. Ne, prosím tě. Zastav se,
Podělím se s tebou o knihy a uvařím ti trochu čaje, synku. Děkuju, pane dědečku. Jo, jo. Už jsem tu jednoho potkal, chtěl po mě vědění kruhu živlů. A co to je? Kruh živlů. Co je to zač? Místo moci zasvěcené zemskému živlu. Promluv si s druidy, ti o něm vědí víc. Děkuju. Můžeš teda. Můžeš popsat trochu blíž. Tento pívec tam zar. Zajímal se hlavně o věž. Jo, to scháním víš. Ano, pak by tu ještě měl být. Já vím, ale byl pěkně vyděšený a většinou se držel u těch jam, kde se ti tupci vrtají v hlíně jako krtkové. Nic víc nevím. Děkuju, aha. Dětku. Děkuju teda, jo. To jsi mi moc nepomohl. A počkej, kam jdeš? Vždyť svatyně je tady. Dětku, dědečku. Já si srandu? Jak já sem vedu přes celou tu bažinu a ty klidně jdeš pryč, když tě sem dovedu. Už nic pro tebe, už pro tebe nic neudělám. Jsi zlej a nemám tě ráda. Teďka tě nemám. Pro boha, co to tam je. Beru si místo moci. Vem si to, slyšíš mě, zaklínači? To mi něco připomíná. A dole je něco jako oltář. Místo, ne, já to nemůžu položit. Jdem pryč, nechce nás tu. Uděláme si vlaštovičník, nebo použijeme ho, jestli nějaký máme. Blizzard, křesadlo. Vlaštovku, kde? Tady. Tak. Počkáme, až se nám dobijou životy. Mezitím... Tak seš normální. To jsem nechtěla udělat. Znamení Ink, zaklínač vypálí ohnivou střelu, která zraňuje a někdy dokáže cíl zapálit. To se nám bude hodit na kytičky, protože oni nemají rádi... oheň. Proto si na ně beru mimochodem tu pochodeň. Topivci, prosím, pojďte sem. Pojďte za mnou, já vás tam totiž nechci a taky vás ráda zabila tady. No jo, přesně tak. Promiň, ale tvůj život ten končí, topivče. Smůla. A teď rychle, ostatky, vem ty tak je neber, no! Použij znamení na ní, jo! A teď sekej! No tak, nemůžeš do ní... Já se z ty kytky zblázním. Já se zblázním z toho zaklínače, on prostě do ní nechce sekat. No a dobij si ty životy rychle, co jdem na ní znova. Prosím tě, a sekej do ní, normálně upal! No ty jsi dělal ohnivou pochodeň zapalenou do kapsy, děláš si srandu? Děláš si za ně srandu? To není moje zdi. Šup, ber si do ruky a jdem! Jdem, běž, sakra! Znamení, použít, zapálit, sekat. Sekej do ní! Sekej do ní! Dobrý, už. Dobrý. Znamení! A dál! Sekej! Palí! A teď rychle pryč! Ne! Utíkej! Dobrý. Doufám, že už bude mrtvá. No, doběj si ty životy rychle. Ježíš, teď to budu čekat půl hodiny, než si to... Tamhle vlaštovičník. A to je nějaký vraní oko. To nevím, na co je vůbec. Jo, já nechci čekat, jestli mi dobijou životy. Sakra, koukejte na tu armádu těch. To já ani nevím, jak se to šle. Ne, to ani nebudu zkoušet, to nemá smysl. Dobijej si ty životy rychle, než se dobijou jí taky. Už se ti dobili? Sakra, na půlka. Nemáš něco rychlejšího, no tak. Fajn, příště to stopnu, jestli budu chtít dobit život. Už půjdu, takže já to odpočítám, než půjdu, takže 3, 2, 1, jdem na ní! Počkat, ještě pochodeň. Na ní! Běž! Když ona někde nemá životy, jak mám poznat, kolik má ještě? Sekej! Já tě zabiju, zaklínači. Já tě nechám zabít, o ty kytky. Slyšíš? A je mrtvá. Sakra, když mu začnu vyhrožovat tím, že ho nechám zabít od kytky, tak ji najednou zabiješ, co?
Příště vím, co na tebe budu používat za slova, za věty. Co jsi jí strčil do kapsy? Neskutečný. Děkuju, kytičko. A teď víš co, zaklínači, víš co? Teď jdem zabijet topivce, protože potřebujeme topivci. Pojď sem, pojď. No, dobře, dobře, ještě. A teď zemřeš. Umřeš. A to máš za to, že jsi za mnou šel. Ne, já jsem ráda, že jsi mě poslech, ale prostě já jsem potřeba, aby jsem šel kvůli tomu, abych tě mohla zabít. Je to zlý, ale je to tak. Seber ty ostatky se teda, neokouněj tu zase. Ostatky, další, já doufám, že to jsou... utopenec. Ne, to je blbý, my potřebujeme topivce ještě. Že najdem nějaký topivce, sakra, co to tu je, sakra, to je nějaký pták, nebo co to tu řeští? Hraní oko, utopenecu. Pardon, sami utopenci. No tak, my nechceme utopenci, já chci topivce. Koukejte, jak rychle umírají. Umíráte, co? Dobře vám tak, nemáte sem lejst. Slyšíš, ty umřeš taky. Tak a jdu si pro vlaštoviční, protože už mám málo vlaštovky. Tak. A myslím, že vlaštovičníku mám dost, bych si mohla... Oh, topivci. Utopenec, topivec. Super, na vás! Je, yeah, vás tu je. Topivců. Honem, zabije je! Sekej! Ne, tamhle toho příšeráka tu nechcem. Toho tu nechcem! Teď umřeš za to, že se sem takhle v to... Za to, že se sem vtíráš, umřeš! Rozsekám ti, useknu ti tu tvoji turbičku a ty tvoje pařáty ti useknu. A kde máš vlastně hlavu, co? Kde máš oči? V puse? Máš oči v puse? Má se ti tam podívat? Nemáš tam oči, já tam žádný nevidím teda. A pryč od tebe. Pryč, utíkej. Nedostal jsi mě. Fuj. Doufám, že to mám sbírat taky z něho, nebo nemám? Já bych si měla podívat, co vlastně všechno mám sbírat. Ne, on sem jde snad další. Já vás nechci zabít, vy jste škaredý a trubcovitý. Sbíraj, sakra. Tak jo, takže je na čase se podívat, čeho, kolik máme, protože já vůbec nevím, jaký questy tu vlastně děláme. Paměť meče, to asi nebude nic sem, že? Vivaldi, nováček. Svědek, vizimská tajemství, vizimský. A tady je 6 hrnků psího sádle, tak se podíváme, kolik máme hrnků. A kozí mléko to asi nebude, že? Tady, 4, to jde. Ještě dva pejsky, mě se pejsci nechtějí zabíjet, já tak nerada zabijím pejsky. Zaklinecké tajemství. Alghulové, musím získat morek z kostí 3 Alghulů. Ty, pokud vím, se vyskytují i někde po městě, anebo myslím, že na hřbitově, takže nevím, jestli tady taky je mám někde hledat. Echinopsy, musím získat kořeny 3 echinopsů pro zahradníka. Echinopsy jsou ty kytky, ty tu někde jsou, ale nevím kde přesně, takže to tu projdeme. 10 jazyků topivců pro Frida, prostě víte, co jsme se dohodli minule, že mu budu říkat Frid. 10? Já nevím, kolik to bylo. Každopádně mám jich 8, takže už jen 2 zbývají a máme tu noc už. Znamená to tady v bažinách něco, že je noc? Třeba, že tu bude víc nepřátel? To asi ne, že? A vlky máme zabíjet. Musím získat 10 vlčí kůží pro Gina Piera. Nevím, jak se to čte. Tak vlci, pokud vím, tak jsou mezi druidama a druidové jsou, myslím, že tady. Ne, tady je moře, tudy jsem přišla, tak druidové budou někde tady nejspíš. A tady je věž. Ne, dětkův dům. Na dětka se podívat teďka nepůjdeme. Půjdeme získat 2 utopivce. Pokusíme se najít vlky. Pokusíme se najít 3 kytky. A... Fuj, ještě jenom musím zabít tyhle musáky. A pokusíme se získat ještě něco o Berengarovi. Topivec, kytka. Šup, umřeš, schoříš. A ty taky topivče, všichni umřete. A já mám zaplou vlaštovku, takže na mě si nepřijdete.
počkat, skupinový styl na vás a rozsekám vás tady všechny. Umřete, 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 umřete. Tyjo, já je umím už odhazovat, to mám z talentu. Umřeš! Už jsi mrtvej, pryč od tebe, jestli jsi mrtvej. No, jsem se do vás netrefila, sakra. Požila se na vás, na mě ani trefit se neumím pořádně. Pryč, pryč, pryč. Já jsem mrtvý, jsem mrtvý. Kytičko, jsi na řadě, promiň. Na tebe to vůbec nepůsobí, tak já si vemu zase něco účinnějšího. A tu máš, a teď schoříš. Schoř ty, zrudo jedna. Skytkovatá, skytkovatěla, škaredá, střílející nějaký, co, nevím, co to po mně střílíš, ale nelíbí se jim to. A máš to ty. Kytizno hnusná. Já už nevím, jak ji nadávat. Jak byste sakra nadávali kytce. Sakra, já to nemůžu vzít. Ne, já to ne. No, tady do toho těmhle nesekej, prosím tě. Tak jo, máme jeden problém. Já nemůžu sbírat. Proč jsem mi utopenci? Já chci topivce. Dejte mi topivce. Nemůžu sbírat skytek, ty blbosti. Což je blbý, protože my nemůžeme splnit ten quest. Musím sehnat nějaký knížky. Z knížek se to musím naučit. Já jsem tu zabila topivce, kde se chraje? Topivče? Neštví mě? Kde seš? Tady? Ne! Kde byl? Kde byl? Tady je! Fajn, už jen jeden, už jen jeden. Ostatky, co jsou topivci, jo, utopenci, že? Ježíš, mě už se to, jo. To ani sbírat nebudu. Ty kytky je taková škoda. Už jsme mohli mít jednu hotovou. Škoda, no. Tak kam teď, co pak je tady svatyně? Melitele. Nepotřebujeme do svatyně. To je to, jak jsme tam vedli toho dětka, že? My teďka půjdeme tam, protože tam jsme to ještě neprozkoumávali a musíme najít druidy. A taky musíme získat ještě jednoho topence, topivce, topivce. Kytka. Sakra kytka, tě nebo zabijet, když tebe sakra nic nemám. Ale dík, že se objevila, příště vím, kde tě mám hledat. Topivec, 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 topivče, pojďte ke mně, topivče, pojď, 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 pojď. Ty ne, ty tam zůstaň. Zbraň do ruky a jdem na ně. Do seky je, stačí jen jeden, seky do nich, sakra. Koukej, kolik jich tu už kolem tebe je, ty než začneš sekat, jo. Tak tady, fuj. Tak se tady kolem tebe nashromáždí celá bažina. Sekej! Ne, žádný mis nebude, sakra, sekej do nich. Jak, jakože netrefuješ. Koukej, jak máš obrovský meč a koukej, jak oni jsou velký, jak je sakra můžeš netrefit. To mi vysvětli za ty naši. Tak jo, ještě pár rána zdrháme, jo? Takže připrav se, teď utíkej, utíkej, utíkej! Haha, nikdy mě s tímhle s tím netrefíš, když budeš takhle pomalý. Mě sice tam ten trefil, ale nevadí. Všechno to tu pozbíráme a jdeme pryč, protože topice už nepotřebujeme, kytky nepotřebujeme, respektive nemůžeme. A co potřebujeme je získat ještě něco, nějaký informace o Berengarovi. A Berengar, je, o něm něco získáme, o něm něco získáme v té vesnici a já si to zase tady aktivuju, abych věděla přesně kam mám jít. Jo, tam dozadu, tady jsou druidi, tady určitě to budou oni. No když jsem tak blízko, tak bych tam mohla jít, že? A taky bych se... Co to zase tady děláte za zvuky jako? Neštěte mě. Taky bych se mohla vyspat a rozdělit si nový talenty, protože si je můžeme dát do našeho nového stříbrného meče. Talenty, kde jsou talenty? Inventář, deník, hrdina, to bude tady. Tak jo, takže ocelový meč ne, dám si stříbrný meč a dám si to do skupinového stylu, protože ten používám nejčastěji. Tak možná nedám, protože tu už všechno mám. Přesný zase 10%. Sražení k zemi plus 20%, to je přeci nej tak potřeba. Přesný zásah 10%, sražení k zemi 30%, tady to je 20%. Tak já si to dám, no. A to je jako všechno? Tady to ještě nemůžu, škoda.
Stříbrný meč je rychlý. Tady taky skoro všechno máme. Bolest plus 15, není potřeba. Zranění plus 40, zranění plus 50. Co se hodí. A ještě mám jeden. A ten si dám do... Zranění závisí na síle znamení. Úhel 35 stupňů. Nerozumím. Tomu nerozumím, do znamení si to teď dávat nebudu, dám si to do něčeho tady celkovýho. Krytí plus 10% regenerace života za vteřinu plus 1%, 1% odblokuje posílení v pěstním souboji, to jsem říkal, že není potřeba, protože my jsme v pěstním souboji dobří bez toho, aby jsme si to museli vylepšovat. Tohle nejde? To nejde. Vyžaduje vypití mutagenu. Tak to si dávat nebudu. Výdrž! Doba trvalé, ne. Regenerace energie plus 25. Sakra, kdyby to bylo života, tak už to beru. Inteligence, síla znamení plus 100%. Funguje jenom při východu měsíce. Umožňuje vyrábět oleje, nepotřebuji oleje, stejně nevím, na co jsou. Tak jo, tak já to dám do regenerace života. Sice to je jen jedna za vteřinu, ale i tak aspoň něco. Tak jo, máme hotovo, ještě bych si mohla vyrobit nějaký lektvary, protože si pamatuju, že jste mi radili, že můžu vyrobit lektvary z těch věcí, jako je ta chiméra a takovýhle. A já nevím, co se z toho ale vyrábí. Bílý med? A co se... Ne, já jsem nechtěla! Já jsem vyrobila bílý horačka. Já jsem ho nechtěla vyrobit. Bílý med snižuje toxicitu na nulu a ruší účinky ostatních elixírů na potřebu. Hrom zvyšuje působení zranění, zbavuje možnost úniku a krytí. Počkat, jakože já se nebudu moc kryt? Tak to teda ne, tak to teda nechci. Já nevím, co se vyrábí z těch blbostí. To tam možná budu muset přidat sama. A jo, já to vlastně ani nemám u sebe, tak co já tu sakra chci vyrábět? Už zase fail, jo. Už zase chci vyrábět něco, na co nemám přísady. Ach jo. Neboj se zaklínači, tebe nic nesežere, tebe se stejně všechno bojí. No, vidíš to. No, jen se probudím, už tu po mně něco jde. Ani nevidím. Ježíš, zase tohle z toho škaredý, hnusný. Jdeme pryč, jdeme do vesnice a jdeme zjišťovat něco o Berengarovi. I když v podstatě tam stihnu tak maximálně dojít, protože už budeme končit. Kde je mapa? Tady je mapa. Jdem na špatnou stranu, sakra zaklínači, nevíš kam máš jít nebo co? Teď křičím sama na sebe, vzhledem k tomu, že ho ovládám já. A na to jsem si už zvykla, v pohodě. Mě to nevadí, já sama jsem jen klidně nadávat můžu. Ježíš, Maria, zaklínači, ty chodíš jak opilej normálně. Oni tu všichni chrápou už. A jo, tohle to jsou nějaký ty doliny, to není ta jejich vesnička. Tak jdeme ještě dál, protože musíme až do jejich vesničky a tam musíme pokecat. Nejspíš jo, zaklínači, to ti neřeknu. To asi musíme zeptat někoho, kdo něco ví o našem Berengarovi, protože bych se s ním ráda setkala, protože já sama se s ním ještě nikdy nesetkala, respektive nikdy jsem to nedohrála tak daleko, abych se s ním setkala. Tak jo, jsme tu, chtělo by to... Písek. Nám zbývají ještě dvě ty sádle, že? Sakra, tamhle je druhej. Tak jo, jdem ho zabít, ale pšš. Ať to nikdo neslyší. Promiň, pejsku, promiň. Já nechci. Promiň, ale já musím. Mně se to nelíbí, jak vy je. Já už nikdy nechci zabít psy. Promiň, pejsku. Než naším zabíjení pejsku. Ne, on ani to sadl nemá, já jsem to dělala zbytečně. Tak já zabiju ty tam. Ty ve městě. Tak jo, takže jsme tady ve vesnici, všichni už stejně chrápou, takže si jdeme vyspat, aby jsme měli den.
A já to pro tentokrát ukončuju, budeme pokračovat zase v příštím díle, budeme zjišťovat něco o Berengarovi, budeme se podívat k droidům, jestli něco nevědí, a pokusíme se zabít nějaký vlky, jestli nám budou dropovat ty věci potřebné na to, na quest. Co to vlastně chtěl pořád za ty kůže, já pořád nevím, to bylo psí, vlčí kůže, vlčí, že by z nikoho jiného kůže nepadej, že? No nic, takže končíme, uvidíme se u dalšího dílu, plán na příští díl taky máme, takže se mějte u dalšího dílu, ahoj!